Přiblížila se 4:00 a já jsem vám slibovala, že dneska dorazí host k nám. To my máme rádi tady na Fajnu, když prostě přijde nějaká návštěva. Dneska je tady Matouš Kohout, můj zápasník, já tě zdravím, ahoj. Já vás taky všechny zdravím. Ty máš úplně do éteru teď takový jako přímý, ostrý, hluboký hlas, teď to tady zasnělo do uší, to zaskočilo. Každopádně, Matouš tady s náma bude půl hodiny, mám na tebe hromadu otázek. Jak by tě nějak jako zhruba třeba ve 3 větách představili tvoji kámoši? Normální kluk, který sportuje, nerve se, ale sportuje. Okay. A milovník dobrýho jídla a má rád svou rodinu. Matouši, seš horká hlava? Ne, já si myslím, že jsem v pohodě. Kliděs. Seš kliděs, jo? Snad jo. Podle všeho by měl být tvůj nejtěžší soupeř. Čím si myslíš, že ho přejedeš? Čím ho prostě trumpneš? Tak já si myslím, že určitě jsem zkušenější než on, protože já samozřejmě mám ještě asi 80 zápasů v thajském boxu. Znaczy na pewno pas oktagonu to była trampolina dla mojej kariery. Zostałem rozpoznawalnym zawodnikiem w Czechach, jak i można powiedzieć, że w tym całym środowisku MMA. Tutaj moja druga walka w oktagonie z Ronym Paradiserem. Forma chyba życiowa, naprawdę wtedy trafiłem z formą. Walka wygrana w drugiej rundzie przez ciężki knockout. No i wtedy już wiedziałem, że pas oktagonu będzie mój. Tutaj moja trzecia walka w oktagonie z Bachnikiem. Też w pierwszej rundzie po minucie bardzo ciężki knockout. Praktycznie go znosili na noszach. Czwarta walka w oktagonie o pas z Mirosławem Strobakiem. Myślę, że jedna z najlepszych walk oktagonu. No i na szczęście decyzja po mojej stronie, moja ręka w górze, w geście zwycięstwa. Pierwszym mistrzem wagi lekkiej oktagonu. Niepokonanym. Wtedy jeszcze. Czy nie broniłem pasu oktagonu dlatego, że po prostu miałem tam kilka kontuzji i problemów zdrowotnych. Było mi przykro, że odbierają mi pas, no ale wiadomo, taki jest sport. No, chcę wrócić z przytupem do oktagonu i za wszelką cenę wygrać tą walkę. Na pewno się nie poddam. Na pewno będę walczył do ostatniej kropli krwi, jak to się mówi. No i zrobię wszystko, żeby to wygrać przez knockout. Kochut jest bardzo solidnym zawodnikiem i będę musiał być ostrożny w każdej płaszczyźnie walki. No i tyle. Szanuję go jako zawodnika, jest naprawdę dobrym zawodnikiem. Aczkolwiek myślę, że walczyłem z lepszymi. No i zobaczymy, wszystko wyjdzie w walce. Znaczy, fani mogą oczekiwać starego Mateusza, tego, który szedł po pas oktagonu. Chcę wrócić z przytupem i mam nadzieję, że wrócę z przytupem. I wierzę też, że dostanę po mojej następnej walce w oktagonie walkę z Iwanem Buchingerem. Jest to dla mnie takie marzenie. On jest legendą sportu walki. Mam nadzieję, że nasze drogi się skrzyżują i że spotkamy się razem w klatce z Iwanem. Lehčí fáze přípravy začala v prosinci, protože jsme měli mít zápas v O2 aréně vlastně 28. nebo 26.2., který se mě zrušil. Takže je to už pomalu 3 měsíce, což je ideální doba. Zkoušel jsem přípravu i 5 měsíců nebo kratší přípravu, ale tohle si myslím, že sedí, že jsem na té topce. Ten poslední argument, že je to zrušeno, jsme dostávali, když už jsem lezl do vany, hubnout poslední 3 kila. Už jsem měl na sebe sauna, oblek, čepičku a už jsem plánoval to vypotit. Jako pro sportovce je to taková v ten moment malá tragédie, že člověk přijde o zápas, o tu atmosféru. Byl to můj sen se poprat v O2 aréně. Tak můj tréninkový sparring partner je Jirka Procházka, občas dáme společný trénink a vlastně je to borec, který vždycky poradí, řekne, co dělám dobře, co dělám špatně. Je to prostě teďkom dvojka na světě, půjde o titul. Podle mě to je jeden z nejlepších zápasníků v polotěžké váze. A od něho se učím, prostě beru ho jak staršího bráchu, je to člověk, který mě do toho MMA pomalu dotáhl. Ale Andrej se zlepšuje prostě každým týdnem, prostě jde vidět, že je lepší a lepší, ten postoj jako hodně zlepšil.
Kajk je komplexní zápasník, jsou tam některé cestičky, na kterými by se dalo pracovat. Jedna je z wrestling, který bych měl mít silnější. Pak on je takový radikální thai-boxer, jsou tam taky momenty, kdy se dá nachytat. Určitě je to komplexní zápasník, největší výzva, ale proto tady jsem, protože jsem tady kvůli výzvám. Ale to jsme mohli vidět těch pár prvních kol s Monstrem, že tak prostě postoj má jako dobrý, ale pak si myslím, že jde jako zlomit, že prostě když ho ten Monster potom uválel a takhle, že mu jako trošku, že ho trošku jako zlomil, a to si myslím, že by dokázala i, nebo že to určitě dokáže i Andrej. Já si myslím, že pokud ho porazím a musím ho porazit, tak můžu otevřeně mluvit, že bych měl dostat titulovou šanci. Nemůžu mít prořízlou hubu, ještě tolik jsem toho nedokázal, ale prostě jsem mladý kluk, který má svoje sny a to je můj sen a zatím si musím jít. O tom to je, nejenom si nějaký plnit zelený políčka na Sherdog, protože jestli chci být nejlepší, tak musím prostě porážet ty nejlepší. Jsem neviděl, ne? Tak asi jsi tady přišel. Kafeho není nikdy dost. Teďkon MMA drily tady s dagestánskou hvězdou. To je takový nevlastní bratranec Hasbuly, abyste to věděli. Je to tak, Tagir? Má tvrdýho soupeře, ale myslím, že Matouš za poslední rok nabral hodně. Byl v Polsku hodněkrát, takže si myslím, že, že to bude konkurenční zápas. Myslím si, že žádný soupeř není jednoduchý. Já si myslím, že po té prohře že ho to nakoplo, no, takže jako budeme mít dobrou formu. Ale já jsem rád, protože těžký zápasy jako posouvají. Když vyhraješ nebo prohraješ, ale je to prostě snadný super, co ti dá, nic. Já z toho akorát z tohoto zápasu můžu získat. Ohledně toho titulu mi třeba hodně jako psali na těch Instagramech, v těch otázkách se na to ptali. Já to nevím, já tím nepřemýšlím, protože nemyslím také do budoucna. Myslím tady fakt jenom na tenhle zápas a co bude pak, se uvidí. Takže si myslím, že to bude dobrá rvačka postoj, no. Že se prostě pobijeme postoj a to je to, co se lidem líbí. Jesteśmy w Koniakowie i akurat jedziemy po moją córeczkę, po Martynkę do Istebnej. Ty, Martynku, jesteś zapięta? Tak. To się wstydzi. Powiem tak, no sport to sport, aczkolwiek mama jest dla mnie najważniejsza, no i tego nie ukrywam. Poza sportem też jest rodzina, no i rodzina jest na pierwszym miejscu, jednak sport to jest taka zajawka. Wiadomo, też kocham MMA i chcę się bić, robię to też dla pieniędzy, nie ukrywam. Aczkolwiek rodzina zawsze jest na pierwszym miejscu i tak zostanie. Podoba Ci się? Pięknie, nie? Príprava prebieha viac menej, dá sa povedať, že klasicky, čiže sú tam tréningy v wrestlingu, postoja, sparingy, jiu-jitsu, takže povedal by som, že prebieha tak, jak vždycky, že plynulé, dobre, všetko, ak má byť. Robili sme nejaké techniky a potom iba voľný sparing, viac menej, aby som sa vygreploval poriadne, lebo v zápase rátam aj s takouto možnosťou, že nastane, takže tak. Teším sa, lebo tento super je atraktívnejší, je to podľa mňa lepší super a čím ja mám lepšieho supera, ako keby tým zo mňa vyťahne lepší výkon, aj ten zápas je podľa mňa taký predajnejší, pre divákov zaujímavejší, takže ma to potešilo. Jungwirth je podľa mňa veľmi kvalitný zápasník, moc sa mi ľúbia jeho štýl a jeho odhodlanie do zápasu aj všetko, takže sa teším na tento zápas. Ťažko povedať, že či sa teším alebo neteším na to, že máme svoju spoločnú prípravu, má to svoje pre aj proti.
Áno, tak od tohto videa ubehlo veľa času, bolo to vlastne s Palom Nerudom, vtedy bol ako keby nový u nás v OFE a mal chuť a priestor robiť rôzne akože videá, nejakú reklamu. V tej dobe mal rôzne nápady a jeden zo zápasov, čo som mal v Rimavskej Sobote s Rastom Totom ešte dávno, kvázi na začiatku mojej kariéry, tak natáčal tento dokument a vlastne ani sme my nevedeli, že čo to spustí alebo že čo to bude. Tu sa povedal po nohe, myslím, a pána, hop. Vypalilo to tak, že celá, ako keby aj vtedy ešte tá malá MMA scéna, boli na to veľmi pozitívne ohlasy, lebo to bolo podľa mňa také autentické, bolo to aj na tú dobu dosť profesionálne, si myslím. Ale když se tak ohlídnu prostě zpátečně, to se děje ve světě, takže možná to bylo asi správné rozhodnutí. Nevíme, co se mohlo jakoby stát v té hale, jestli by ho nikdo nenapadl nebo takhle, protože byly tam nějaké emoce. Tak je to těžké, protože člověk se chce připravovat a myslíte jenom na ten sport, ale musí myslet na tu rodinu, na to, co se tam děje. Není mi to jedno, je to pro mě jakoby situace, kterou člověk nečekal, že se může dít v 21. století. A rozhodně to odsuzuju, tady tohle, co se dělá ze strany Ruska. Komunikujeme, vlastně píšeme si přes Viber, přes Skype a zjistím, nebo mám tu situaci prostě z prvních rukou, ne z médií, takže je to opravdu těžké pro ty lidi tam, odnáší to nevinní lidi a to je právě to nejhorší na té válce. Teď tam nemůžu být, protože musím být s rodinou tady, ale aspoň nějakou tou humanitární pomocí se pořádá tady v Brně a tak dále, být nějaké prospěšné prostě lidi, co to potřebují a co za tu válku vlastně nemůžou, tak nějakým pomoct.